Dobrý. Podívejte se na mestu. Dnes tady máme Wendy, lektorku hereckého ateliéru. My víme, že ty děláš různé koníčky, jako třeba krasobruslení, pole dance, moderní tanec, tak které je tvé nejoblíbenější? To se asi říct nedá, to jako nejde mít jenom jeden oblíbený sport nebo jeden oblíbený koníček, který bych se jako přednostně věnovala, ale mám tak ráda jako všechny, ale samozřejmě jako největší herectví. A byla jsi někdy na hodech, když se věnuješ folklorní kultuře? Tak já na hody jezdím pravidelně a často chodím právě skoro všude v kroji, kam to jde, kde je akce, tak tam jsou já. Co děti? Jak se ti s nima spolupracuje? No tak jako by výborně, jo, jako jde to, ne, jsou to zlatíčka. Nezlobí? Vůbec, To jsme rádi. Tak to by bylo pro dnešek všechno, děkuji ti za rozhovor. Já ti taky děkuju. Dobře. Být ženou je úžasné. Četli jste někdy knihu Být mužem je úžasné? To říkal i můj táta. Bych si s každým rád okem házet. Alone in your room, come hear the music play. Tak se pomalu, ale jistě přesuneme na to první místo. A to získává Kateřina Janku! Zdravím vás u reportáže. Já jsem si pro vás připravila reportáž na jednu z nejdůležitějších otázek našeho světa. Možná bychom dokonce mohli říct na otázku života a smrti. Eliška! Mícháš krupecovou kaši nebo ne? Nemíchám. Mícháte krupecovou kaši? Ne, protože krupecová kaše se zásadně nemíchá. A to je správně. A co vy, paní? Máme otázku, vážení. Mícháte krupicovou kaši? Zásadně ano. Rozhodně ne. Zásadně ne. Nikdy. Děkujeme za odpověď. Já zásadně ano. Jestli míchám krupicovou kaši? Vůbec ne. My se chceme jenom rychle zeptat nejbližších tří lidí. Mícháte krupicovou kaši? Ne! Ty mícháš krupicovou kaši? Přiznáváš se k tomuto zločinu? Jo, jasně, kámo, nejvíc. Let's go! Mícháš krupicovou kaši? Ne. What the dog doing? Nejím krupicovou kaši. Břích. Ne. Co mě potom?